Čau, já jsem Seneček 11 Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Cities Skylines. V minulém díle jste viděli. Uděláme úplně normálně další pruh týhle dálnice. Co to vždycky dělá za blbosti, jak se tam takhle divně otočí, to vůbec nechápu, co to jako má být tohle. Proč nemůže být tohle normální takový krásný sjezd, to mě vždycky štve. Trošku je blbý to, že já to dám takhle a ono se tady hodí úplně nejostřejší sjezd, jaký může být, nebo nejprudší. Oni nebudou jezdit sem, ale oni pojedou přes tadyhle tenhle ten nájezd. Kam to šlo dát? Jo, tohle je místo. Jediný místo, kam to jde dát. Pro jistotu, kdyby někdo jako by nějak špatně odbočil omylem, tak aby nebyl ztracený úplně navždycky, ale jenom na chvíli. Tak mu pomůžem trošku, akorát tohle to asi není úplně nejvhodnější. Takže to bude muset udělat trošku dřív. Hej, co to jako je tohle? Dobrý, a... No dobrý, takhle, tady odsaď třeba. Jo, to půjde. No, ne úplně, ale skoro. Skoro to půjde. Jo, dobrý. To je jenom tak, jako kdyby někdo se potřeboval otočit, možná pro autobusy se to bude hodit. Uvidíme, pro něco se to určitě hodit bude. To 100%, protože dejme tomu, co když by někdo potřeboval nějak odbočit třeba na tohleto, to je fakt, někdo bude chtít potřebovat, to je jaký divný, to takhle je to dobrý, ok, co když někdo bude chtít potřebovat odbočit sem, tak pojede jenom odsaď takhle sem, akorát, že fakt, že když oni budou potřebovat do tohletoho pruhu, tak už jsou trošku víc váhy, no. Tohleto je hlavně braný jako normální křižovatka, což je úplně, no, není to, ono je to v podstatě to samý, ale já bych radši, aby to bylo. No, tak tadyhle to je trošku problém. Takže tadyhle to uděláme. Aha. To bude dobrý, to bude to takhle. Jo, jenom takovýhle krátký. No a tadyhle si myslím, že nebude až takovej provoz. No, možná jo, co? To je docela důležitá, to je docela důležitý propojení, tyjo, tak to asi bude docela dost potřeba. No, tak v tom případě to uděláme následovně. V tom případě totiž... No, uvidíme, jak tohle dopadne, každopádně oni budou moc najet sem. Ej, to bylo dobrý, proč to nešlo? No, dobrý, oni najedou sem a celkem docházejí zase, ale ne, to jsme utratili jenom 16 000 asi nebo kolik. A když budou chtít najet sem, tak to se vyřeší v pohodě, protože tady budou mít rovně most. Jestli to bude dát rovně, teda asi nepůjde, co? Tak to je trošku problém. To je problém, se kterým jsem úplně nepočítal. Takže to uděláme takhle. No. Ale jo, to půjde udělat. Počkat, tady bude muset trošku udělat výjezd. Který nevím úplně, jak dopadne sice, ale nějak by mohl dopadnout. Proč to nejde? Svach je příliš strmý, aha. Tak uděláme vyšší, jako, počkej, tam to nějak šlo. Jestli to ne, aha, to skočilo možná tohle, co? Tak to je škoda, tak to uděláme úplně takhle, jasně, super. Úplně pohoda, že jo? Ne, tak v pohodě, protože my můžeme udělat. My můžeme totiž udělat, to by úplně nevyšlo, ale uděláme tohle, jo, to bude lepší. To bude lepší. Takhle. Takhle. A tohle má najet tam, takže... O, tak to uděláme jednoduše, To uděláme. What, takhle. Zase obsazen, zase to tam nějak překáží, jak jo. Tak to bude muset asi udělat ještě, no takhle, aby to tam přejelo i přes tamto a teďkon uděláme úplně super, jo super úplně zatáčka. Tak to uděláme trošku delší, takhle rovinka jenom zatím, jo dobrý. Počkej. Jo, tohle si myslím, že je docela dobrý. Teď už se to docela rýsuje, že to vypadá celkem dobře a použitelně. A aby jsme tohle to napojili s tím, tak uděláme jednoduše, až na to, že tady je teda úplně debilně ta policejní stanice, ale zapomněl jsem málem, že my ji můžeme přesunout. Takže my ji můžeme přemístit sem. Ano. A je to hned v pohodě. Někdo je nešťastný, někdo byl šťastný. To asi zároveň, jakože jsme to posunuli, tak jejda, nemáme policejní stanici. A najednou je, my ji vlastně máme, tak v pohodě. Asi takhle nějak reagovali na to lidi.
No, sice tady bude jakoby křižovatka, nebude to jakoby sjezd, ale to tadyhle už zrovna u tohohle typu silnice to snad nebude moc vadit a oni najedou sem, když budou chtít odsaď se dostat tam, tak to vezmou tudyhle, tady přejdou do toho pruhu a bude to v pohodě a když budou odsaď se chtít dostat sem, tak je problém, když budou odsaď se chtít dostat sem, tak je problém, protože oni budou muset, počkej, chceš mi říct, oni jakoby najedou hezky sem, ale odsaď už se sem nedostanou. To je docela dobrý, to je docela dobře vymyšlený. Ale ne, my to uděláme jednoduše, protože tohle zboříme. Tady tím pádem oni nemají silnici, takže jsou rádi. To je docela logický, nemají silnici, tak jsou rádi, no. Jo. A samozřejmě to musíme otočit. To je důležitý. Tak, na to bych málem zapomněl a jinak si myslím, že otočení snad máme dobře. Vypadá to tak. Jo, tak já myslím, že teď už je to všechno vychytaný celkem. A nebo aspoň v mezích možnostech. A tím pádem tadyhle ještě uděláme silnici v pohodě, nebo to propojíme zadem, možná to bude asi lepší. Tohle je jednosměrka, nebo ne? Je tam jedna šipka, tak předpokládám, je to, ne, ne, tadyhle je šipka tam a tam je šipka tam, tak to není jednosměrka. Takže tím pádem tam uděláme úplně nový silnici a napojíme ji třeba sem, že by, no to asi ne. To asi ne. Ne, tak jinak, tak to udělám, sice, mohli bychom zbořit sice nějakou budovu, ale to asi není úplně, ne, počkej. Já to nové dám, aby se to nepřichycovalo a zkusím to dát co nejblíž. Prostor je obsazený. Super. Nevadí, takže to tím pádem uděláme. To ne, to bychom zbořili zbytečně úplně. No, dobrý, tak propojíme to zadem a bude to v pohodě. No, já si myslím, že to je v pohodě. A ještě teď zrovna, když už jsme u toho, tak jste mi psali, že k těm farmám by se víc hodily tyhle ty cesty, tak já je tady teda dám, ať to vypadá fakt jak farma. Sice tam budou moc jet pomalej, já nevím, jestli to nebude trošku brzdit ten provoz, ale prostě je fakt, že se to víc hodí, takže to bude takový lepší v tomhle. Takže já tady opravdu dám tyhle ty takový jenom vyježděný cesty, ať je to takový víc pohodový v tomhle, protože to bude prostě lepší, no. Tak. Baklaža, jo, tady mi vlastně někdo psal, že jsem se přepsal, že tam jsem napsal něco, počkej, tak já to hned opravím. A protože jsem tam chtěl napsat baklažánová a myslím, že jsem se přepsal nějak. Počkat. Tak na to se hned podíváme. Baklažáno... Jo, tadyhle. Baklažánová, já jsem napsal baklažánová nebo něco takovýho. Enter, OK. Tak je to v pohodě. A tadyhle, jo, tak vypadá to hned víc jako farma najednou, to jo, to stoprocentně. A málem bych zapomněl, nebojte, já jsem na to nezapomněl. Já to mám všechno v paměti, já to mám všechno v paměti. A takže. Tadyhle normálně postavíme, kde, to, kde jsou koleje, to bude asi předpokládám tady, u vlaku většinou bývají koleje, tak. No to bude taky trošku pálka asi, se obávám. Počkej, chceš mi říct, že tady přesto ještě musí přejet vlak nějak jako. No tak to je super, to buď bude ještě vyšší most, anebo bude tunel. Já bych to spíš viděl na ten tunel, protože tohle je šílenost. Jo, tadyhle se nějak napojovali oni, co, ale oni už můžou jet tudy, takže to je v pohodě. A tam tadyhle, to je nějaká propojka, tadyhle ještě je trošku problém, tak to nějak projedou. To se nějak projede, to nějak vymyslej. No, to je, zatím jakoby nebudem řešit už ty další přípojky tam a uvidíme, jak se bude zvládat doprava a když tak tomu nějak usnadníme, že tam uděláme další přípojku nebo tak. Ale každopádně teď je hlavní udělat to. Já tady zatím ten most radši nechám, když on ten kon už tam asi bude k ničemu, protože teď je problém, že oni odsaď nemají žádný nájezd a tam to bylo asi docela vytížený. Takže to budou hrát úplně do výkudy. Ne, oni to vlastně budou hrát hořejškem, ale vím, že tadyhle jsem ještě nevymyslel, to vím moc dobře, že tadyhle jsem, tadyhle to musím změnit, aby tady byla normální cesta, protože tady byla jednosměrka. A tím pádem asi nevidím moc důvod, proč by tady neměla být normální cesta, tam byla taky jednosměrka totiž. No, takže uděláme úplně normální cestu. Tady to stejně není nějak vytížený, takže to je v pohodě. No dobrý, máme to a uvidíme. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat, tadyhle máme jednosměrku máme tadyhle z nějakého důvodu. To, jo, to, předtím to smysl mělo, ale teď už to tady smysl mít nebude, takže já tady dám úplně normální, doufám, že se dává, počkej. Jo, já dělám úplnou blbost, protože klikám pravě místo levým teďkon, takže levým, ano. Je dobrý, že za to jedno změnění toho značení nic neplatíme, tak to je dobře. Jakože mohlo by se za to něco symbolicky platit, ale to by bylo jenom taky jakože na překreslení těch čar nebo tak. Tak dobrý, tohle máme všechno dobrý. A máme tu tadyhle koleje, OK.
a uděláme opravdu ten tunel, takže zboříme celý tenhle most. To bude prostě nejlepší. Bychom mohli klidně navázat na ten tunel, co je tady, ale ono by to bylo zas možná dražší, ale já to fakt udělám, protože už tadyhle to pořád překáží opravdu, takže to fakt chce udělat normálně, ať to tadyhle. Ono to bude sice úplně nejvíc drahý, takže nevím, jestli na to vůbec mít budeme. Samozřejmě na to nemáme, že jo. 51 tisíc, ale já normálně půjčím, protože s penězma jakoby to zvládáme docela dobře a vím, že budeme muset něco platit navíc, ale to se prostě nedá nic dělat. Když jsou potřeba prachy, tak to prostě jsou hold potřeba prachy. Uvidíme, uvidíme a já si myslím, že to klidně bude muset jak moc jakoby předem splatit potom, protože ono by možná, když jsme byli nechali puštěnou hru nějakou chvíli, tak by to jsme na to vydělali, ale takhle to bude asi lepší v tom, že jak si níž nebo jak to tadyhle máte. What? Jo, já jsem zase vzal silnici, super. Tak teď už se to napojí konečně. Bude to lepší v tom, že budeme moc totiž už to tady mít propojený konečně a tím pádem tady budou moc normálně jezdit vlaky, protože oni by tady jinak nemohli vůbec jezdit vlaky, což by nám možná i prodělalo trochu. Takže jakože když už jsme se s tím tady stavili, tak ať nám to může fungovat. Počkej, tak dobře, tak to dáme nějak takhle a uvidíme. Že by to nějak takhle, počkej, tady se to vypadá, že to napojí dobře. No, je to celkem prudký podle mě, ale no, to je dobrý asi. Asi je to dobrý. Tady jsou zatím úplně zbytečné mosty tadyhle, ale říkám, ono se to na něco využije. Sice by bylo asi dobrý odsaď, aby měli možná i jiný nájezd, ale na druhou stranu oni to můžou přece vzít tudy, akorát se bojím, že oni to budou hrát tudyhle. Tenhle nájezd je tady úplně takový divný, ale tak ho tady necháme jen tak, protože zase ho zbořit to asi nemá úplně význam a zkusíme. Jak si tady budou, jak se jim bude dařit. Jenom ať to vidíme v proudu a když tak tam ještě něco změníme, přidáme nebo tak. A uvidí se prostě. Jo, samozřejmě, tady máme problém se silnicí. To jsme ještě nedomysleli úplně. Tak to domyslíme následovně, no, tak. Tak ne, tak uděláme to tadyhle hranatý, no, tak to uděláme hranatý. No, dobrý, tak zboříme dva baráky, to není problém. Tak, už hlavně, počkej, aha, my jsme to, musíme to otočit. Tak, už tady není nic, co by bylo jen tak slepý asi, co by jako nikam nevedlo vůbec. Takže to je dobrý. Tadyhle je nějaký problém s vodou, koukám. Tak to uděláme trošičku miniaturní přípojku. Stačí takhle. OK, dobrý. Tak, tady je to v pohodě, no. Možná už to budu výjimečně i hasiči zvládat, to by bylo docela fajn. A já jsem fakt zvědavý na to, jak si to tady vedou. Ale jo, docela se to hejbe. Vůbec není problém s tím, že by se někde zastavovali, takže já myslím, že jsme to docela vymysleli už konečně. Tady už je jenom jediný detail a to je kvůli tomuhle. Tohle tady prostě být nesmí. Prostě nesmí, protože ono se to celý úplně zastavuje jenom kvůli tomuhle. Takže ne, nesmí tady být něco takového šíleného. To prostě lepší, aby to tady vůbec nebylo a spíš to tady uděláme úplně normální nájezd. Protože fakt něco podobného, jako jsme udělali tadyhle, protože tohle to prostě by nám ukazilo celou tu snahu, co jsme se s tím tady stavili. Takže to uděláme, ale nebude to taková práce, protože tady jakoby není tolik variant, kam můžou všude jet a tak. Aha, tak tohle to není úplně přesně. To není úplně přesně. Takže no, ono to, nějak to otočíme, akorát, počkej, já mám teďko nápad, jestli jsme tohle udělali dobře tadyhle. Tady jedou, jo, my jsme tam dali vlastně tadyhle tu norma, ne, není to normální. Tady jedou rovně a najdou sem, jo, tak to je v pohodě a tadyhle jedou takhle, no, tak to je dobrý. Tak to je v pohodě, v tom případě se to udělá jednoduše, protože my udělám tadyhle, jo, to bude dobrý. Tohle bude dobrý. My můžeme vlastně totiž udělat. Jo, jasně, my uděláme zase most, tak to je v pohodě v tom případě, tak to je úplně v pohodě. Most to vyřeší. Tak, ano, jo. Kousíček tam byla nějaké. Dobrý místo, jo, takhle. Teď je dobrý místo. Tak. A teďko nějaká taková mírná, no, to by bylo lepší trošku zatáčka a přitom nějak, aby to sjíždělo a no tak to radši uděláme jako most, to bude chytřejší. Tvoje výdajům ještě není konec, se obávám, ale to se nějak zvládne. Jo, jasně, vždycky to tam vadí, že jsme to, že nesmí být prostě to přerušovaný tadyhle a tohle celkové silnice zatím, ono by to, proto to pak dělá takový ten divný tvar, to je ten důvod. Tak, dobrý a samozřejmě musíme to otočit, počkej, neudělali jsme blbost, doufám. Ne, neudělali jsme blbost, pokud to uděláme takhle, no, ale my to uděláme spíš jednoduše, tohle dáme takhle, jasně, jasně, tím pádem mám nápad. Dáme to trošičku ještě jinak. Ne, pravým tlačítkem myši. Takhle, takhle.
Jo, to bude dobrý. A takže, oni, jo, tohle bude docela dobrý novej typ, úplně prostě vymakanej. Aby jsme to nemuseli otáčet, tak si prostě tadyhle trošku možná ušetříme práce, anebo naopak neušetříme vůbec. Taky možnost. Tak. Takhle. A tadyhle uděláme tohle. No. Jestli si ušetříme práci, to nevím, ale jo. Já si myslím, že jo. No. Jakýže se to nenapojí? Počkej, tam to šlo. No tak to, co to, co je za příšernosti, co nám to nabízí, ani náhodou. Počkat. Tak to není úplně to, co bych si jako představoval. Tak jako můžeme to udělat, ne, nic takovýho. Tak to uděláme, ale my to musíme udělat odsaď, jakoby, takže... Tak jako... Tak když to uděláme... Takhle, jo, dobrý. Tím pádem, oni můžou najet sem a můžou najet i sem. Když chtějí odsaď jet, tak jedou sem a když chtějí odsaď najet, tak jedou sem. Takže je to v pohodě, tímhle se to dá taky docela vyřešit, když se na ten most použije tahle ta společná cesta vlastně. Tak to docela usnadní dost práce. A takhle pro tyhle ty městský nájezdy si myslím, že to je úplně dostatečný v pohodě. No a tadyhle je to úplně v pohodě, ej, tak to jsme docela vychytali tadyhle, protože tím pádem oni to budou mít. No, tak to je docela dobrý nový nápad na, ono to není až tak nový, v podstatě to je skopírovaný se Eurotrucku, ale to je detail, toho si nevšimejte, prostě si to nechám patentovat a bude to dobrý, tak. Ale jo, tak teďkon samozřejmě musíme udělat, jo, tak možná už jsem konečně přišel na způsob, jak udělat dobře ty nájezdy, protože jsme to vždycky nějak složitě řešili a teď je to docela v pohodě, protože oni najdou tudyhle a jasně. Jo, je to v pohodě, protože sice tadyhle by to mohlo být ještě rovný a bylo by to o dost hezčí a já to snad udělám, protože je přece jenom škoda, když už jsme to vymysleli docela dobře, aby to bylo takhle, jak jsme to udělali. Takže uděláme tohle. To udělám normálně rovně a možná jako, jo, nebude muset být, jo, docela se to s tím zjednoduší. Takže to bude dobrý. A tohle bude hodně dobrý. Takže jsem to radši zbořil pro jistotu. Tak a tadyhle to uděláme takhle. Ne, ještě je trošku jinak, takhle. Jo, teď je to perfektní, teď jsem s tím úplně nejvíc spokojený. What? Aha, musím to označit. Ne, proč beru vždycky ten buldozer místo tohohle, já nevím, proč jsem to vzal. Tak každopádně, teď je to dobrý, protože najdou sem, vyjedou z tohohle, no a všechno je to propojení přes tenhle most. Myslím si, že tohle je dobrá varianta, jak to postavit. Celkově to usnadní dost práce a je to takový dost dobrý, protože odsaď můžou nové najet i tam, a odsaď můžou najet normálně tady a tady. No, to je v podstatě vzaný z Eurotrucku, já jsem zase taky mohl trošku inspirovat Eurotruckem, ale je to sice takový trošku zvláštní v tom, že to je takhle jakoby do zatáčky a tak dále, ale myslím si, že to je dobrý. Tak, OK, tak teď schválně, ukažte se, jak to zvládáte tadyhle. Ale teď, až se to rozjede, tak to bude dobrý, co tady zase, proč tam zastavuju, ono jim nedochází totiž ještě úplně kudy by mohli jet, takže než se to chvíli rozjede, tak to bude trvat. Ale jakmile se to rozjede, tak já to zrychlím trošku ještě. Ono se sice budou rvát docela doprava možná, takže budou přikážet těmhle, ale jinak je to detail. Ne, ono se to rozjede, až se zbavíme tadyhle té kolony, tak to bude dobrý. Proč oni se rvou zase doprava, to je přesně to, co... What? Proč se rvou doprava tadyhle, to je úplně nesmyslný, ale jo, už se to rozjíždí. Hlavně se pohněte, musíme udělat to, aby oni ujeli nějak a... Hej, pochopte. Jo, oni se rvou sem a tadyhle ti... To by chtělo, aby jakoby najížděli z té druhé strany, sice to většinou nebejvá, ale to už je detail, no. Protože oni servou, teď je hlavní problém v tom, že tíhleti servou do tohohle, což je úplná kravina, co oni dělají. Já vím, co oni dělají, už mám objevený hlavní problém, co oni dělají. To je úplně hlavní problém, protože oni jezdí odsaď sem takhle, oni si to takhle jakože je, no tak to je. To jim prostě nedomluvíte, aby tohle to oni nedělali, ne? Oni to musíte nějak udělat, aby tam byla nějaká pro ně snadnější cesta a budete doufat, že je to napadne. Jinak se to musí vymyslet přes nějaký jednosměrky. A nebo je ještě varianta, no to teoretické varianta, protože tady, když jsme tam postavili tu policejní stanici, tak jsme ji nemuseli posouvat tolik, no super. No každopádně, jakože šlo by to propojit tadyhle, no tak to asi uděláme, protože to bude nejlepší. Tak asi jo, protože jak jinak to udělat, takhle to bude fakt nejlepší, no.
Co kdybychom to udělali tou rovnou, to bude možná lepší. Tak co? Napadne vás, doufám, že takhle je jednodušší pro vás ta cesta a nebudete muset jít tam. Ale jednoho člověka to napadlo, aha, ale ten zbytek to bude mít trošku horší. Ale jo, ono, až tady ujede, a ono je to pořád nenapadá, ono je to pořád nenapadá, ale jo, už to nějaký napadlo, už to nějaký napadlo. No super, teď přijde další, ale jo, občas to někoho napadne, ale jenom výjimečně. Vysvětlete mi vy, co tady pořád děláte, proč to projíždíte tudy, když to můžete projet tudy. Ale jo, už některé ono bude chvíli trvat, než je to napadne, jakoby. A pak už to dělat nebudou a tím pádem nebude tolik lidí najíždět tadyhle tudy a nebude to taková kolona. Pak už to bude celkem dobrý, ale jenom celkem. Tak tadyhle je to takový úplně taková široká silnice a nikam to nevede skoro, ale ono se to, což je odpojený zdroj elektřiny. What? My jsme na něco zapomněli, že jo, že jsme na něco zapomněli. Kde jako? Ukaž mi, kde je odpojený. Zkontrolujte, zda není vaše elektrická síť rozdělena na několik menších částí. No a bych řekl, že ne. Tady je to propojený. Tady je to taky propočkat. Není to propojený. Tady není propojení. Aha, tak tohle je ten problém. Dobře, tak to uděláme, to vyřešíme. Nebojte. Počkej, to všechno se tady zbou... No tak to je blbý teda. Tak to jsme docela podělali tohle, nebo já jsem to podělal. A tohle celý je bez elektřiny. Počkej, tak tohle je ten problém. Tohle se přesně stane, když omylem zboříte něco a pak na to zapomenete, no. Protože to je tragédie potom. Jaký, že to není napojený? Je to tam napojený. Já se vám na to vykašlu. To tu máte normálně napojený, tak co jako? No dobrý, už to je v pohodě. Tak, teď kon. Ne, řekněte, chcete mi říct, že tohle se s tím vším musím bořit ručně. Díky, super, počkej. Už jsem asi objevil, počkej, tady je to... Ne, ono tady teď nebude zase napojený tohle, takže já to radši napojím, ještě udělám jedno napojení tadyhle pro jistotu. To je jaký záložní pro to, aby se něco takového nestalo. A tady udělám ještě napojení, kdyby se něco takového zase stalo. Aby to bylo prostě všechno radši jistější. Ale podívejte se na to, tohle není možný. To je tragédie, protože musíme zbořit všechny tyhle podniky, přišli jsme tady o strašně moc podniků, no tak jako... Je to blbý, no, ale tak co se dá dělat, no? A to jsou ty kanceláře, nebo to jsou továrny, ono z těch trosek, co tu zbyly, se to moc nepozná totiž. No, tak to se uvidí. Tak to bude krása boření. Fakt nádhera boření. Doufám, že pomalu nezbořím něco, co není tam, ale ono asi všechno se zbořilo už. Jsem totiž nehlídal nic jiného, já jsem se díval jenom na tu dálnici tam. A už jsem se úplně zapomněl dívat na nějaký další věci, co tady jsou a co je taky potřeba jako trošku na ně dávat pozor. Jako bylo například to, jestli je všude elektřina, super. Ale jinak jako nevadí. Ono si tady zase nastaví ty kanceláře a bude všechno dobrý. Taky jste mi psali do komentářů, jestli nechci. To bylo pro vás asi v předminulém díle, protože tenhle ten díl, co natáčím, teď tak je rozdělený na dvě části. Ale docela jste mi psali taky, jestli nechci zas, jakoby postavit to město úplně znova nový, protože já doufám, že tam zůstaly označeny ty čtvrtě, jo, zůstaly, tak to je dobrý. Kvůli tomu, že jsme tam prostě měli různé problémy třeba a prostě a tak dále, hlavně s tou dopravou. Taky se by nebylo lepší postavit nový město, což jako na jednu stranu by to možná bylo dobrý, ale na druhou stranu prostě by to nebylo dobrý, no. Ej, ať rychle postavej tady. Ej, my jsme docela přišli o dost lidí, koukám. Ale, ať postavej rychle. Já tady normálně hodím to elektrické vedení, já na to kašlu tadyhle na to. To nebudu tadyhle. Oni to musí nějak spojit, ale jako... Já tady hodím prostě elektrické vedení, takhle. Ne, uděláme to rovně, to bude lepší. No, jak? To je blbost. No, prostě, ať tady mají nějak elektřinu, pak se to nějak zboří. Až to bude propojení, tak se zboří ty... To elektrické vedení, hlavně jak tam mají teď elektřinu nějak. Tadyhle teď to je braný jako nepropojený, ale až tady budou baráky, tak to bude propojený. Tak největší zájem je tadyhle o komerční zóně, po komerční zóně největší. O, tadyhle se taky zbořilo jich nějak něco. Hej, proč se tady boříte úplně nejvíc, jo? To je taky kvůli tomu, že neměli elektřinu, co? To je jasný, no. Tak už to tadyhle boříme, už to boříme, ty co tadyhle, hlavně ať nezboříme ty, co jsou v pohodě. To je docela pěkný začátek téhle tý zóny, no. Když tadyhle musíme zbořit tolik farem, to je fakt super. To jsou všichni rádi, úplně tady krachlo skoro všechno. No, je tady trošku něco, co nekrachlo, ale víc toho je tady, co krachlo. Ale to je jen takový mini detail, to je jenom takový malej detailík. Tak. Dobrý. Ještě něco?
Myslím, že to je dobrý, akorát tak maximálně problém je s odpadem, ale to se nějak vyřeší, když tak postavíme další skládku nebo něco a uvidí se. Počkej, co tady, tady máme ještě něco nepropojeného, tady máme nepropojený, tak já to radši propojím. Pro jistotu. Jo, to je asi ten hlavní problém, proč to tady nešlapalo, mám dojem. No, tak radši ať to máme propojený ve více místech, aby jsme zamezili něčemu takovému. Jo, tady koukám, jsme ještě zapomněli trošičku tohle to napojit, no. No dobře, tak zboříme jednu budovu, to se hold nedá nic dělat a tadyhle uděláme takovou krásnou zatáčku. O, pozor na to. No, tak dobře, tak tohle otočíme a bude to. A nevím, proč se tam vlastně dával tyhle jednosměrky, když tadyhle je to úplně v pohodě, co se týká toho, tady je schořelá budova, co se týká dopravy, takže bychom to klidně mohli změnit. Ale tadyhle, jinak je to až na pár tadyhle těch budov, co zase tady chtějí zbořit. Což teda pořádně nevím proč, ale to... Někdo mi psal, že se snad získá opravdu, když na to dám myš, že to napíše proč, že to napíše důvod. Ale mně připadá, nebo na to opuštěné. Že to napíše pak důvod. A budova je opuštěna, protože je tu příliš odpadků. Konečně víme, jak se tohle zjišťuje, to je tak strašně důležitá informace. Tak a on je to tam poměrně skrytý, jo, takže aspoň i pokud jste nevěděli, tak už víte, jak zjistit, proč byla opuštěná budova, protože to někdy jako je několik možností, proč třeba byla opuštěná, ale hned vy to nemusíte úplně, takže jako je dobrý to takhle zjistit, no. Takže musíme nějak vymyslet tadyhle hoří budova, super. Sem nedojíždějí s těma odpadkama. Teda s odpadkama. Popeláři se nedojíždějí, proč se nedojíždějí, musíme zase, ale když se, ale podívejte se na to, tady je to už úplně v pohodě, takhle v pohodě jsme to asi nikdy neměli, tady akorát je ještě trošku problém, ale ten je podle mě hlavně kvůli tomu, že to není jakoby takový plynulý nájezd, když možná je to úplně jedno, no, možná je to úplně jedno, no. A tak to je, to malinko kvůli tomu někdy může stát, ale hlavně pořád některý lidi dělají takovýhle kraviny, jakože, takže to bych chtělo vymyslet následně. Tadyhle to chce, počkej, už jdou lidi pořád do mínusu, proč jdou lidi do mínusu do háje? To je kvůli tomu, že tadyhle, já vím, je to docela špatný tohleto, tyjo. Protože to nějak nezvládáme i co se týká všeho asi. Už je toho jakoby moc tady, co se musí vyřešit. A hlavní problém je prostě odpad a ten souvisí s tím, že tadyhle nemáme prostě úplně domakanou tu dopravu. I když teda tam mi to připadá, že už je to docela v pohodě, jo, ale ty popeláři se prostě pořád někde flákají, já nevím pořád někde. Kde máme prostě popeláře? Budova vyhořela, to je hezký, no. Třeba sem, proč sem nejezdějí popeláři? Tady je celkem v pohodě doprava, jako jo, občas to tady trošku zastavuje, ale není to takový problém. Ale těch popelářů prostě... Jsou tady pořád problémy s těma popelářema, no. Tak schválně, podíváme se na to. Tadyhle... Co se týká... Tak jako označený červeně je jenom pár budov, což by teda nemuseli být žádný, ale... Jinak jako dobrý, počkej, my jsme to nenapojili ještě tady, počkej. My jsme udělali asi blbost, co? My jsme udělali blbost, no, protože tadyhle mají velký problém docela v tom, že tohleto celý vůbec není napojený na to. Tak to je docela blbý, to je takový samostatný město, no, to je takový samostatný město. Tak to je dobrý, ne? To si tady můžou dobře hospodařit. To je možná důvod, proč taky třeba klesají lidi potom. Protože tadyhle nejenom, že to bylo bez elektřiny, ale zároveň to bylo úplně bez, tadyhle musíme dát vodu. Ale zároveň to bylo úplně, ještě to radši trošku dáme tadyhle vodu, no to dáme prostě nějak takhle. Hlavní problém je tadyhle v tomhle tom, že to není vůbec napojený silnicí. Jajajaj. No tak to je blbý, no. Tak to je blbý v tom případě. Jak to uděláme, kudy to napojíme? Asi by bylo nejchytřejší to napojit tudy, jenomže tady fakt není na to prostor. Tak to zkusíme napojit, kudy to zkusíme napojit. No, že by tady rovně. Jako uvažuju nad tím, že bychom to propojili tadyhle na to, ale nevím, jestli by to potom nebylo předspaný, ale zase mi připadá, že tady skoro nikdo nejezdí, ale možná je to právě kvůli tomu, že je to takhle v háji, no. A oni se dívají, proč nemají zaměstnance, no, když tam nevede silnice, tak to je potom docela jako těžký. Jo, mě zajímá, jak dlouho mi to už píšete v komentářích, ale teď jsem to natáčel najednou, takže jsem na to mohl zareagovat až teďkon. Teda spíš mi to došlo, než protože jsem ještě nevydal žádný z těch dílů, kam jste mi to mohli napsat. A je dost možný, že jste mi to někdo napsali třeba. Tak, každopádně zkusíme to vymyslet tak, že tímhle tím to radši nechci tam úplně jakože, nechci, aby to tam bylo úplně zasycený tím. Zasycený, přesycený. Takže bych to napojil možná
Jo, už vím, jak to udělat. Možná. Asi jo, asi bych to udělal následovně, že uděláme tadyhle, nevím sice úplně, jestli to je dobrý nápad, ale řekl bych, že by to mohlo vyjít celkem. Uděláme tadyhle normální, prostě takhle nájezd do háje. Nezničí to nic, asi ne. Tak a sice nevím, proč to musí být podle nich takhle, ale dobře teda. Dobře. Nemůže to být rovně podle nich. Oni to prostě nemůžou udělat rovně. O, teď to je rovně, konečně. Akorát, že bych to rád udělal nějak takhle. No, tak to je ještě horší. Jsem prostě chtěl, aby tohle to nebylo úplně takový divný. No, dobře, tak takhle nějak. Ono sice je to jakoby jedním směrem, jenomže oni najdou sem. A pak to projedou tudy a otočí se. Nevím, jestli to je úplně ideální řešení, ale aspoň prozatím. To necháme takhle. A uvidíme, jestli kolik lidí tam bude potřebovat najet, počkej, ale řekl, udělal jsem kravinu, protože oni budou potřebovat taky najet odsaď sem, takže to bude muset ještě trošku jinak udělat. Tohle to by jako úplně nevystačilo, to by úplně jako... To by prostě nebylo dostatečný, takže uděláme rozšířenou, ne! Jakýže tohle to tam... Já vám na to kašlu, na tohleto. Tak to postavíme znova, no, když vám tohleto nestačí. To tam jako pořád překáží, vážně? Ok. Tak jinak. Proč to pořád překáží? Já tadyhle nechci to celý přestavovat kvůli tomu. No dobře, tak takhle teda. Když to jinak nejde, tak tady trošku to bude muset udělat jinak. A samozřejmě, že jo, teďkon to bude muset... Jak vymyslet? Takhle to bude muset vymyslet a... Samozřejmě nesmíme zapomenout na propojení drátů, to je důležitý. Tak, super. OK, a teďkon, tohle máme, ale není to ještě všechno, protože musíme udělat tohle, že... Proč jsme nepropojili prostě tohle rovnou? To můžeme úplně v pohodě, no, je to v pohodě, OK, tak to máme, dobrý. Jo, je to vyřešený. Tak, schválně. Tady to pořád není napojený, ale to je dobrý. Teď se to tady jenom hemží a možná, že začnou najímat zaměstnance dokonce. Ha, ha, ha? Nedostatek pracovníků. A i oni docela chtějí postavit baráků docela jako. Docela hodně. Což teda nevím přesně jak je zase možný. Ej, já si nové fakt stáhnu asi ten plugin na to, aby to, jak jste mi psali, aby to ničilo ty budovy, co jsou opuštěný, protože to už není možný. To mě prostě úplně nejvíc to, jak to musíme pořád. Já jsem to původně nechtěl udělat, aby jsme si to jakože nějak nezjednodušovali, ale prostě při tom množství těch opuštěných domů a vyhořelých, to prostě už nejde. Těch je tady tolik, že potom strávíme strašného času jenom tím bořením tadyhle. A pořád tam i tak zbývá spousta třeba domů, který ještě jsou tam nějaký opuštěný a my jsme je ještě nezbořili. Tadyhle, no tady taky docela. Tadyhle jinak ještě někde nějaký opuštěný asi, jo tadyhle ještě. No super, a ještě někde, jo tadyhle ještě něco máme opuštěnýho, jsem ale zbořil tam nějakou v pohodě továrnu. Ale já doufám, že jsme na nikde nezapomněli na nic jako něco propojit nebo tak, ale myslím si, že asi snad ne. Snad ne. A chce to, aha, tadyhle. Ještě, kolik toho tady zase je? Opuštěnýho, nevím proč, možná už tam nemají dostatek ropy. Já jsem se zase mohl podívat, ale teď jsem se nepodíval, tak se podíváme tadyhle. Proč to opustili? Příliš mnoho odpadku. Prostě hlavní problém našeho města jsou odpadky a to je prostě od začátku. Nevím, jak je to možný, ale je to, asi to závisí na dopravě, prostě, že tam je vždycky nějaký problém s dopravou, ale teď si myslím, že tam jakoby už není problém s dopravou, protože tady nikde nevidím zácpu pořádně, jako, tady, kde máte zácpu? Tady prostě je maximálně tady. Tady by mohl být docela problém ještě. Ale pořád jako, to je na jednom místě, to jako nějak nesouvisí s tadyhle tímhle s tím druhým. To není jako nějaký hlavní průjezd pro popeláře, oni maximálně tak... Jako tadyhle nějaký místa, co tady třeba je potřeba tam odvést odpadky, tak se to dá nějak pochopit, ale jinak jako... Je to divný. Dobře, tak tadyhle zboříme. Ještě někde? Asi ne. Tady prostě všude odpadky, odpadky, odpadky a je fakt, že teďkon tadyhle možná máme i problém třeba s tadyhletím. Ještě ve, že nemůžem tohle aspoň... To prostě můžem tadyhle maximálně nechat opuštěný. Takže já to asi nějak udělám tadyhle nějakou napojenou... Tuhle tu cestu, jestli tadyhle, tak to nejde dělat most, ale což je problém. Takže musíme to nějak napojit a nechce se mi dělat úplně nějaký drahý, no tak uděláme tunel, já nevím no, aby jsme se toho zbavili. Tak kde schválně třeba, někde kde schválně je, ale když oni to potřebují spíš vyvážet, než aby někde, jakože někomu strašně pomohli. Tak jako můžeme to napojit v podstatě i klidně,
Čeka, teď tady nevidíme, kde to přesně jako může, tak asi snad stačí, když to bude takhle. Budem doufat, no a teď uděláme úplně úžasný napojení. Tak ne, protože tadyhle zase, no tak možná když to uděláme. No hlavně, že jsem říkal, že, nebo že jsem to tam nastavil, že se to nemá napojovat takhle. No tak tam to, já mi to následujeme, to bylo lepší. To je takový prozatímní, tady stejně není moc dopravy, takže to nevadí a teďkon to vyvážejte. Protože, kolik toho tam je? 11% zaplněno, tak ne, tak kašlete na to, nevyvážejte. Počkej, teďkon mají napsáno, ne, normální provoz. Tak vy pomáhejte prostě. Je to takový uprostřed dálnice, takže oni tam můžou všude. Ej, že bychom to úplně vychytali, ne, oni by si to zkracovali potom auto, tak to radši ne. Zase říkal, že bych to tadyhle propojil jakože nějak. Aby tam mohli jakoby všude, že by to bylo takový srdce toho města a tam by byla skládka, to by bylo super. Ale oni by se to prostě zkracovali, takže to ne radši. To by dopadlo špatně. Tak co zase tadyhle? Řekněte, proč sem nejdou populáři? Tadyhle úplně nejvíc těch. Jo, oni to tady má. Tohle je plný, no, to chápu. Pak si vám nezaplnil, tak to vyprázdněte. Tadyhle 73%, 84%. Tak to vyprázdňují, předpokládám, že oni to vyprázdňují sem, takže to nemají moc daleko. Což by nemusel trvat moc dlouho, jenže oni to prostě nějak i tak nedávají. Kdyby to nějak rychleji. Počkej. Já nechápu, já dám vyprázdnit a oni kam jedou jako. Kdyby to dali sem prostě. Jenomže on je problém, že tohleto. Hlavní problém tohle je, že oni mají nějaký volný prostor pro ten odpad. A prostě nemůže se to nějak zvětšit ten prostor, ale oni prostě tomu postupně spalujou, nemůžou to spalit všechno najednou. A kvůli tomu, počkej, máme to napojený vůbec na elektro, jo, máme to napojený, dobrý. Kvůli tomu oni tadyhle prostě to nemůžou všechno najednou odvést, což je docela blbý, no. Ale no tak starosta, to má zastupitelství města jen zpáteční nápady, jako je farmaření. Co příště koně a jaký koně a povozy tady? Proč zase voní? To tady dám normálně další skládku asi, nebo já fakt nevím, já tady normálně přidám skládku, protože tohle už není možný. Ale jako jdeme do plusu, ale to je tak jediný plus, no. To je jediný plus asi, že jdeme do plusu. Mohl bych si se postavit tohle, ale já říkám, to je strašně drahý. Hlavně není, jako 30 tisíc není taky problém, ale 1440 za týden, to si prostě nemůžeme dovolit tadyhle pořád stavit, takže já tady dám úplně normální skládku. Musí být prostě víc skládek. To prostě musí být, já už jinak nevím. Tadyhle mají skládku takhle. Já vím, v čem bude problém. Tadyhle se prostě zbavíme těch jednosměrek, protože oni to kazejí úplně, nejvíc to kazejí. Tadyhle dáme úplně normální žádný jednosměrky prostě. Tadyhle může být jednosměrka, tadyhle nebude jednosměrka. Tam, kde není moc aut, tak nebudou jednosměrky, takže tadyhle není potřeba jednosměrka. Už kašlem na ty jednosměrky tady, možná, že před stolety, jak jsme to tady nějak měli, tak to mělo význam, ale teď už to význam absolutně nemá. Teď jsme tady úplně to změnili už nějak, takže tadyhle prostě tyhle ty různé cesty, ono tam prostě nikdo po té cestě nejede a je tam jednosměrka a možná by tam bývali jeli různě lidi z té druhé strany, ale nejedou právě kvůli tomu, že tam je tam jednosměrka, takže pak to je úplně nesmyslný, takže tadyhle taky klidně, no, tadyhle taky. Ok, no, tohle prostě všechno bude normálně, úplně normální cesta, kašel na jednosměrky, úplně se tomu, o což je to úplně všechno vyřeší teďkon. Protože v čem je tady zácpa? Maximálně tak je celkem aut tady, ale i tak to celkem jde jako. Ne, to jsou zaparkovaný auta jenom, takže tady skoro nikdo není, jo. Tady skoro nikdo není. A je fakt, že ty popeláři, aby se tam dostali, tak tyhle s tím můžou úplně v pohodě. Ty můžou zároveň sem. Počkej, tadyhle je problém, počkej. Není tady problém v tom, že by tadyhle, jak je to tadyhle? Není tohleto. Aha, tohleto taky byla jednosměrka. Tak to pak docela začínám chápat, protože o co, že oni se nemohli vůbec nějak dostat skoro tam tudy. Počkej, takže tadyhle to bude taky úplně normální cesta, to nebude žádná jednosměrka, nic takového. Uvidíme, jestli tam nebude zácpa nějaká, ale to se uvidí. Tohle by to mohlo dost usnadnit a všechno by to mohlo vyřešit. Tak tadyhle už je to v pohodě, takže oni se už můžou dostat tam v pohodě. A tím pádem, jo, tohle je dobrý a tohle to se vyprazňuje, tohle to je v pohodě, tadyhle to no, tak. Teď mám docela naději v tom, že by se to mohlo vyřešit tímhle s tím, protože je, zase tadyhle to musíme zbořit. Tohle to by se fakt už mohlo vyřešit celkem. Já tomu docela věřím, že by mohlo. Ale vidíte, už tady sbírají odpad, už tady úplně sbírají odpad. O což jsme to teď úplně nejvíc vyřešili. To by bylo docela fajn. Protože už mě ten odpad tady začíná docela štvát. Tak schválně, no dobrý, super, to kvůli odpadkům všichni. Všechno se zavírá kvůli odpadkům, ale jo, dívejte, už to úplně nejvíc sbírají tadyhle, co tady dělá jako. Vyprazňování je dokončeno, tak to může přestat vyprazňovat samozřejmě.
A tadyhle je to v pohodě, co se týká zaplnění celkem. Tak to je dobrý. Podle mě se to docela úplně nejvíc. Prostě se to dost vychytalo, protože dívejte, oni všude můžou, všude jedou teďkon, úplně populáři. Úplně to nejvíc dávají teďkon. Takže možná jsme právě otevřeli novou éru tohohle města. Kdy se úplně to všechno zlepší. OK, ale pro tento let's play z hry Cities Skylines to bude všechno. Pokud se vám tady to video líbilo, odnoťte video lajkem. Pokud jste informovaný o dalších videích a dalších dílech, protože budeme pokračovat zase v dalších dílech, tak dejte odběr nebo subscribe. Dole v popisku videa najdete naší Facebook stránku, kterou určitě čekujte, protože tím se dozvíte mezi prvními o nových videích a nových dílech, jak i právě ze hry Cities Skylines, tak celkově o naší tvorbě. A stejně tak máte dole v popisku videa i naší webovou stránku a tam se dozvíte o nějakých informacích, co se týká třeba co máme v kompu, o našich sériích a tak dále. Další věc taky, co najdete dole v popisku videa, taky kdyby vás zajímalo, co používám na nahrávání tohoto videa za myš a headset. Já se loučím a čau.